svítal na 7. žákovském koncertě naší školy. Prosím o pochopení, že tento koncert bude možná trošku delší, než na které jste zvyklí, ale protože se jedná o poslední koncert před soutěží smycových nástrojů a klavíru, tak si někteří budou zkoušet svá čísla a vedle toho vystoupí samozřejmě i ostatní žáci. Tak podle posledních zpráv by nemělo v našem programu dnes nic chybět, takže by měl proběhnout tak, jak je uveden v programech. Přeji vám hezkou zábavu a držte všem palce. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ale před závěrečným číslem našeho programu mi dovolte, abych vás ještě pozval na další akce školy. Nejbližší se můžete přijít podívat na Mariánské náměstí, kde 15. respektive 17. vystoupí naše soubory Big Band, Biskupská a Bishop's Band. A nebo vás můžu pozvat i na další žákovský koncert v pořadí 8., který bude 21. března. V tuto chvíli vám poděkuji za pozornost, že jste vydrželi některé soutěžní výkony, které se potřebovali před soutěží děti vyzkoušet, a pozvu našeho posledního účinkujícího. A vám přeji hezký zbytek večera. Thank you.